Nazdar lidi, mé jméno je Twix Games a dneska si ukážeme hru Bed Wars. A dneska jsem tu společně s Bedgesem, ahoj Boďo. Čau. A s Potelokem. Čau. A teda jdem na Bed Wars a nebudeme to nějak natahovat. A dejte Bed Wars 4, hned tu první jsem vyzdal. Jo, Bed Wars 4. Kolik? Yellow. 4? A pojďte do oblak. Do oblak, dejme, do oblak. Do oblak, mapa do oblak. Ježišmarja, Do oblak. Nechte ním plus bronz zase. Jo, ty stavíš? Pojďte na ten redstone blok. Jo, jdu na redstone. No, já se tam netrefil jsem. Lukáši. Bože, ty vole. Jak to? Já to musím dát. Dávačí. A na 2 skočím dolů. Bronziky. Nech mě plus 20. Hej, do ní to vyžírá. Hej, jako oni to vyžírají. Já budu stavět cestu dopředu, jo, on tam bude vyžírat. Ještě pár. Kolik máš ironů? Můžete jim někdo na bronz. A ještě jeden. Chce. Jo, dobrý. Už tam budu. Já někoho zase vypnou, asi. Už tady jsem. Beru goldíky. Cože? Jo. Ty Tak se bereš podívej na goldy? Aha. Tady je jeden červený. Help me. O, ten mi helpnul. A on je... Ne. Pomoc. Oh, díky bohu. Tady je jeden. Lucky. Dobrý. Oh, díky bohu. Mám 6 goldíků. Ty červený si úplně šéfíme. Potom. Jo. Hele, co mám koupit za 6 goldíků? Koupíš mi meč? Ne, luk a šíp. Jo. Look a sheep. Tady. Počkej, ti to dám, ať to někdo nebeme. A ještě 2 goldíky. Ne, Jo, dobrý, to mi dávat nemusíš. Jak to dejme? Ne. Koupím ender chestku. Já zastavím pro jistotu posel. Já koupím 2 ender chestky. Pojďte dopředu. Já tam chci dát ender chestku. A to můžete dávat goldíky. Dobré. Ty vole, co Bude- to je za hekra? Ne. Pomoc. Ještě já se takhle to. Jak bych si vzal... Dáš mi ty irony, prosím? Já nemám nic, já chestplate. Já vím, ale já nemám ani chestplate, ani to, ani oblečení, ani takhle. Tak máš jídlo? Jo, jídlo mám. Jo, dobré. Tak mě... A chci si koupit lepší chestplate. Tak já ti koupím já ti dám kožený, jo? A já si koupím... Já si koupím lepší chestplate a potom budu... Já Kolik potřebuji stojí? jeden iron. Potom si... Do ender chestky dávíte věci. Jsem nachcípanej. No to, on jde do spolu. Já jdu bombkou.
Hej, kam to je ten Tommy, to je takový čurka, vole. Pojď. Já mám jeden goldík. Kdo jsou teď? Což? Já jsem zrovna unikal, oni jsou dead, jako to vážně. Tak to nikoli goldíky. Hele, zelený. Jo, a kdyby něco Žlutý. jsem to nehrál. Nenatočil jsem to kvůli tomu, protože jsem měl rozbitý mikrofon, tak mám nový za 3 nebo 4 stovky. Bacha, jde nás někdo vypnout. Bacha, Jo. Green. Já jsem to říkal. No a já nemám to Já bych meč. řekl, že je po nás. Jo, taky. A to je vidět. zbytek. Běžte tam. Au! Zhodíme Oh. to aspoň. Hej, cože to je takový... Oni ubrali 3 srdíčka a půl, co to je? Měl si chestplate? Ne, neměl. No tak se nediv. Koupím si mečník, bombku. Ahoj. Hey. What is this? Hej, já mám moc bronzu. Já koupím Matildy. 2 Matildy, to bude stačit. Ne, já jsem úplně levej. Jo. Chceš help? Ne. Pozor, jde dopředu zelený. Pojď. Bochněte, Matildy, bochněte, bum, bum. Bum, bum. Bum. Oh je, to z něho vidět, jak jsem je snipil. Docela dobře, na to, Ani- že se to strašně dlouho nehrá. Mám 11 goldu. Pojďte je vypnout. Já nejdu, já chci si koupit meč. Já si taky chci koupit nejlepší meč. Já si koupím za goldíky, mám 11 goldů. Počkej, běžte vypnout Green, oni nemají nic. Fakt? Ne. Chci A si 2 koupit goldíky dám do čapky. Aha, Bodě je mrtvý, jsem si vůbec nevšiml. Už jdu dopředu. Meč. Kam máme jít? Do Na green. Aha. Počkej, já se napapám. Pěkně. Bam. Počkej, já si musím pořídit nějaký bloky. Aspoň tak bude stačit. Já mám pary, no. Do oblak, ta mapa do oblak je nejlepší v tom, že se dá krásně rozbít postel. Úplně krásně s přehledem. Puťo. Hodnej. Moc hodnej. Zelený. Na green. Pomko. Pozor, jde na žlutý zelený. Na hlas. Hej, pojď. Hej, běžte rychle vypnout, oni nemají žádný věci. Jo, tak jo. Green. Daka. Na Green. Já jdu. Ne, to byl knockback. A rychle tam běžte. Jo, pojď, Tome. Jo, jsem u mě. Pojď. Já nemám postel, a ten krumpík. Pojď. Spadl jsem. Ježišmarje, jak já to stavím. Dělej, Tome. Jo, už ničím. Pojď. Jo, Jo? jo, jsem Ne, jo. Jedno srdíčko. Hustě ty. Koupím si jedno jabko, musím. Zlatý jabko. Mě se No, úplně zvyšil adrenalin. I kámo na mě šel ten, já nevím. Já zase mám infarkt. Já taky. Počkej, já si musím dát znova. Čekej, Yellow jsou jde? Teda Yellow jsou mi. Aha. Sama ty nežije. Bodě by se nám hodně hodil. Mám 11 železe, co mám udělat? Kup dva, jak se tomu říká, lucky bloky a jeden dej mě. Otevři jeden. Tak, Iron bloky k ničemu.
Jaký máš display? Ne, nejlepší. Tak já mám zase ten nejlepší. Kámo, jdu koupit Matildy a jdeme na červený. Jo. 3 Matildy mám jenom. Tak je běžte už, konečně už. Jo, čekej. Já potřebuji jedno zlato, můžu si koupit nejlepší ten krumpík. Já mám jedno zlato. Jedno? Hm? Jo, dík. Po téhle bitvě. Yes. Bude luk. To. A koupím si ještě bloky, jo? Jo, tak to bude stačit. A můžeme jít. Třeba Matildama, to bude málo asi. 3 Matildy. Aha, já mám Matildy. Červený. Můžeme zabít, můžeme nenápadně zabít. Já na něm. A 4 na nich. Oni jdou nikomu jinému. Hej, tak běžte, máte šanci. Ty máme jeden strnčku, pozor. Jo, jeden ho zabil jsem strnčkou. Utíkej. Bacha, utíkej. Podkopejte, nebo udělejte díru, protože na vás jdou... To má... Ne! Já jsem ho podkopal. Ne. Ty vyprži, píšou, že máš kilauru. Ty auru nemám. Au, co to bylo? Spadni! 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 No, tak Oni se ty ale rozčáky. to se nevedlo. Ale to nevadí, tak počkáme, až Jo! Patolko to dohraje. Dobře. Ty kámo, zazeď. Sám Oh. to asi nedáš. A kopím Patolko, čilak. já mám nápad. Ty k ním půjdeš, vystavíš se jakože... Vystavíš se prostě nahoru k posteli, zničíš ji a potom je vyrastíš lukem. Šíp, otvírám laky. Bloky. A krumpík, železo. Co je červený staví, aby se tam nedostal. Kámo, na mě jako... Nebo co? No, nejsem, ty vole. Dejme pozor, jdem na tebe, já mám zlat jabko. Jako na mě dva, to je neférový. Tak to Já jsem se strašně- sice nevydařilo, ale i přesto GG. Hlavní. Tak já se s vámi teda loučím a čusák. Čau. Čau.